Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším vědem z Pirátského. Ty co? Pojede si! Shimmy Timbers! Našli jsme konečně obchod s lodníma součástkama. A mají bomby. Myslíte, že to bude stačit? Pípa, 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 už to ani nepípá. Kolik máme bomb? 44 krát 10. To bude stačit, možná. Dobře. Ale jo, výborný je tady, že tady je ten obchod se skillbookama, což by mohlo být Canon Mastery. Super. Dáme si crew. A naše crew, totiž, potřebuje nějakého střelce. A střelcem bude Al Koblenz, stáváš se naším střelcem. Sakra, vždycky zapomenu, že se to nedá pasovat kolečkem, to mě strašně štve. Canon Mastery, proč jsem kupoval, když ho mám 6x? Jsem měl 4x předtím, tak jsem ho možná koupil někde, co? No, co se dá dělat? Je to Mr. Canonu. Stal se z něj Mr. Canonu a vidíte, Rosary, to je po dlouhý době, co jsem zase získal nějaký takovýhle jakože zajímavý předmět. Který bychom mohli někomu dát, ale komu? Komu bychom ho mohli dát? Někomu, kdo bojuje, že jo? To je samozřejmě jasný. Leopoldo Sanger by mohl dostat nějaký takovýhle předmět. Takže dostane Rosary. Leopoldo, máš to tady. Tak, počkej, Leopoldo, nemáme něco lepšího, než tady tenhle scimitar z 8 damage dělá. 8 polip kosum. Asi nemáme. Jo, no. A co teď? Teď jsem se chtěl podívat totiž ještě na pár věcí, jakože třeba na to, že se dá takhle jakože upgradeovat, že jo? Tak, kolik máme tělen z těch? Tohle jsou grindstony na zbraně na blízko a tohle jsou na střelné zbraně, takže si dáme boom, rank 11 z 50, rank nic, tak to asi nepomohlo. Totiž u těchto těch věcí ještě fakt netuším, jak fungují. Ale počkej, takže se podíváme. 9,90, což je teda zajímavý, že netuším, jak fungují, když už to hraju, bůh ví jak dlouho, ale já prostě nerad, když nemám rád, když ta hra dělá to, že si musím prostě zjišťovat informace ještě někde bokem. To je nesmysl úplný. Samozřejmě u některých her je to takový trošku jinak udělaný, že jo, třeba jako, já nevím, Hearthstone, tak tam je jasný, že se učíte, že jo, tu hru třeba nějakým způsobem někde na stránkách nějaké, že jo, jsou nějaký guidy, návody a takové věci, ale prostě třeba Pixel Piracy by snad mohlo mít všechno, co se té hry týče, nějakým způsobem zabudovaný v té hře, ale je to podobné, máte to podobně jak s Minecraftem, taky máte milion Wikipedii a návodů a stránek všech možných, kde vás učejí, jak co stavět, kraftit, vyrábět. No, šílený. 9,98, 11,50. Zkusíme. Dobře. Takže ne vždycky ten... Jo, on je tady napsaný ten upgrade chance, jasně 57,4%. Dobře. Tak každému asi dáme jeden ten range. Zkusíme to. 1 z 50, to vyšlo. Ono to udělá zvuk vždycky. Tak to nevyšlo. Jasně. 4 z 50. To vyšlo. 1 z 30. To vyšlo. Jasně. Už to začínáme poznávat. To nevyšlo. To vyšlo. Reinaldo. Tebe taky ještě vlastně, Reinaldo. Počkej, já jsem to dával, ale... Ne, Reinaldo je tenhle. Ještě Kory mu to musíme dát.
Čili nemá nějakou úplně blbou zbraň, nemáme něco lepšího. Má mini pistolku 2,65. Nemáme něco si větší. Hlavně to má jenom 10 ranků, ta pistol. 2,65, to je to samý. To byly ty Veronika pistole a ty Flintlock pistole. No ale to je stejný, 2,68. No ono to vlastně je uspůsobené, jasně, ono to dělá ta jeho dexterity to dělá. To má zase bodíků. Budeme muset zase trošku přidat. Tak. Tak. A víte, to už se to zvedlo na 3,10. A jo, nás... Jonasovi 2,61, to opravdu tam, to je tak málo, jo, on má 2,61, asi jo, no, tak tomu budem, no, proto, aspoň na potřetí, bláho. Tak to máme, hele, tak máme dva střelce, jo, máme Klementa, což je trošku na prd, protože já nechci, aby Klement teďka střílel už. Klementovi to zrušíme. Jasně. Tak. Já chci, aby začali střílet jinčí hoši. Aby začal střílet Gajle. No zase, počkej, ne. Rybáři budou střílet. A... Riley bude střílet. No jo, ale oni jsou zase daný v ship crew a oni musí být daný jako gunners, co? No jasně. Takže já potřebuji dát gunner. Já potřebuji někoho, kdo... Nebo nepotřebuji být v ship crew, aby chytali ryby. Teď nevím, na uklízení potřebuji být v ship crew, ale uvidíme, jestli na chytání ryb, ale to je jedno. Máme toho hodně, tak to je fuk. Uděláme tři. Tak, boom. A ještě tohodle teda dáme... Gajla teda dáme. Taky prázko, boom, hopic ho. A... Jo, ještě teda do gunnerů. Tak. Gunnery bychom měli mít tři, super. Ty teda odznačíme a ship crew bychom měli mít takhle, takže 10 máme celkem těch. Kapitán je teda tady nic není, tam stejně ani bych asi nešel. Nějaký ovoce ještě koupíme asi jo, když už jsme tady. Citrus, jasně, ovoce, jasně, watermelon, jasně, tak. Kdyby náhodou zase měli nějakou... Můžeme prodat nějaký zbraně tady v tom našem teda... příšerným. Tady se ani... Jo, ono se neukazuje, protože... Ježiš, next page, to je hrozný. Ježiš, házecí šipka za stovku. Prodáme. To můžeme pak prodat, kdyby náhodou šlo do tuhýho a my neměli peníze. Jo, my náhodou třeba jako... nám došly prachy. Tak bychom mohli začít prodávat tyhle ty věci, to myslím, že bychom se zase dostali. Ale oni to žerou, tak nakonec to žerou. Minule jsem si stěžoval, že to nežerou a teď to žerou. Dobře, tak, ship setup, misk, dáme tam další dělo, to dáme teda, dáme ho na palubu, nebo ho dáme sem, dáme ho sem, ať je to všechno při sobě, dáme, bum, hele, co když se ty parchanti trefějí do té dělové koule? Bouchne to celý? Wow. To by byl docela masakr, hele, ale. To by byl teda docela masakr. Dobře, já myslím, že jsme připravení. Máme ship crew třikrát. Ship crew třikrát. Kdo je v ship crew všechno? Ship crew bude tady VM Lotruko a tyhle ti... Tyhle ten už tam není. Kde je v ship crew? Ty jsi ship crew furt, co? Ne, ty jsi v tréninku už. Kde je v ship crew, sakra? Cory je tam. Jo, on potřebuje na to vaření asi být v ship crew, co? Dobrý, tak, jsme rozdělený nějak. Wow.
ty zvířata. A ty jsem se, k těm jsem se furt nějak nedostal. No, uvidíme. No však taky není všem dnům konec. Zdaleka ne, protože ten pirát je tady. A vyzkoušíme naše pojďme sem. Vyzkoušíme naše dělostřelce. Jak jsou na tom? Oni jsou docela slabí teďka, jo? Ještě ani neměli snad asi ani šanci jako... No neměli, no. Dobře, jsme nestříleli. Nejsou upgradeovaný nějak. Takže... jsem zvědavý, jak si povedou. Co se střelby týče. Ale nevím, jak moc jako to bude ovlivňovat, že jo, ten jejich skill, tu přesnost. No uvidíme, všechno uvidíme. To je sakra velká loď. Prázko. Kde je ten třetí? Střílej jenom dva. Kde je třetí střelec? Gunner. Dobře, máme tři, ale střílej jenom dva. Tak, to je Riley, Al a Gaile. Gaile, Al... A kde je Riley? Tady ten flákač jeden. Ty běž střílet. On má hlad ten blbec, proč se nenažral? Riley. Tady jsi Riley. Běž střílet z děla. Kam jde? Proč to dává tam? Au. Na ně, pojďte na ně. Ježíš, oni jdou na nás, když my jdem na ně. Schoďte přes palubu. Ne. Horké, ty vole. Poslední life boje. Horké, ty blbče, co jsi tam dělal? Zachránil se Horké, nebo co? Jo, zachránil, je tady. Dobře. Tak, zapte posledního šmejda. Zabili Horkého málem, ty bláho. Hele, začíná to být jako brutálně nepřehledný. Nebudeme to ani... Já nevím, nebudeme to ani lootovat snad. Kašlem na to, nebudeme to ani lootovat. To nebaví to obcházet, abych pravdu řekl už. Stejně tam není nic zajímavého. Kdyby tam aspoň byla šance na něco zajímavého. To by bylo jako fajn. Tak. Jedny bomby jsme dostali, jeden kanón. Potřebujeme na ostrov, protože... Ale tak oni se jdou nažrat, konečně. Tak šup, žerte, protože máte evidentně hlad. Všichni tam žerou, ty bláho. Taková jídelna tam dole. Tady taky. Tyjo, úplně jsme vyplejtvali jedny. Dobře. Ne, to jsem nechtěl. World map, tak poplujeme postupně asi, no. Aby si trošku zastříleli, hoši. A my měli ještě možnost nějakým způsobem nazbírat trošku těch zkušeností před osudovým bojem. Já potřebuji ale ještě vyzbrojit všechny piráty. Potřebuji vyzbrojit všechny piráty, než půjdeme do boje. Jako pořádně, myslím. Protože kdyby náhodou šlo do tuhýho, tak bude potřeba, aby všichni měli slušné zbraně. Páč, že tam pošlu je do útoku všechny. Kdyby něco. Hrozný masakr. Co jsem získal? Cleaning, skillbook.
Už nestřílejte. Kreténi, už přestaňte střílet, už tam nikdo není. Jako fakt nevím, jak bych třeba udělal to, aby přestali střílet. Prostě hnedka jako. Může to může být docela osudový tohle. No. Jídlo. Potřebujeme dát nějaký ovoce. Vzhledem tomu, že hoši jsou zase nemocný, si myslím, ne. Ne, nemají. Jo, mají tady. Tady mají. Tak, běžte se nažrat toho. Ale krab. Zabte kraba. Oni ho nechtějí zabít. Může možná ochočit tohle. To je jedna věc. Druhá věc. Šipseta. Ježíš, on tam neuklidil bobky a proto tam nemůžu dát náboje. To je super. A ono už to nepíše, kolik tam mám nábojů. Všichni jdou nahoru, proč všichni jdou nahoru semhle? Dobře, tohle to chci smazat. Jo, já to nechci tohle, to nevím ani k čemu to pořádně slouží, vůbec to nějak pořádně nefunguje. Prostě mě to nebaví. Tak, dobře. Máme zase spoustu talent bodů. Takže to nějak rozdělíme. Tak, boom hop. Vůbec netuším. Vůbec je to jedno. Všechno je to potřeba, že jo, ty body. Takže je to tak nějak jako fuk. Asi kam to dáme. Stejně to dávám tak nějak jako rovnoměrně. Tak, bude muset ještě potřeba rozdělit nějaký ty. Ty skillbooky, než půjdeme teda na piráty. Ty se budou taky hodit. Skillbooky a ještě něco tam máme, co bychom jim mohli dát. Co by je tak nějak jako buffle. Já myslím, že ne, myslím, že skillbooky to je tak jediný. Dobře. To rozhodíme. Ten má 4 bodíky. Dáme od každého takhle jeden a jeden na sílu. Šest bodíků. Má 10. Rovnoměrně. Tak, při nejhorším prostě označíme všech. Já myslím, že všichni mají jako zbraně dobrý. Jo. Všichni mají dobrý zbraně. Ježíš, kapitán ještě nemá rozdělený. Tak, Ike, ty bláho, Ike, kolik ty máš bodů pro boha? Tak. Dobře, všichni mají nějaký slušný zbraně. No, dobře. Ty jsou slabý, takže proto to taková malá damage. Passive itemy jim asi žádný nedám, protože žádný ani nemám. Tady je teda podprsenka, která jim zvedá morálku, ale tak jim... Jo, aha, podprsenka, ona je... Jo, ona je, to je consumable. Aha, to spotřebujeme si, že si to obleče. Já měl za to, že si to obleče. No jo, tak ono ne. Dobře, ship setup to by bylo. Teď dáme... To je všechno asi, myslím, že tady. Co? Ne? Já myslím, že jo. Dobře. Takže máme 10 pirátů, který budou bojovat.
Pak máme 3 střelce a 3 ship crew, který zůstanou na lodi, to je 6 pirátů zůstane na lodi. Máme celkem 16 prostě pirátů. 6 zůstane na lodi, 10 bude bojovat. Když bude do tuhýho, tak koho pošleme do boje? Ship crew nebo gunners? Protože gunners jsou 16, 19, 16 a ship crew je 15. Koryho asi přiděláme na border teďka. Nepotřebujeme, aby vařil. A Leopoldo je v tréninku, dobře. A ship crew je teda kdo, pro boha? Ship crew je VM Lotruko z nějakého důvodu. Jo, cleaning, dobře, to je jeden. Druhej, Caleb Bruten, ten má fishing. A to je všechno. Takže v ship crew jsou 2? Ship crew jsou 2, dobře. Tak, nadále potřebujeme rozhodit nějaký teda ty buky. Naším útok, těm, co budou útočit, tak dáme tyhle ty epické věci. Horkému. Horké, jak to, že... Jo, já jsem mu dával ten... tu life boy. Horke mu dáme, má Falcon Dance, nemá Falcon Dance, tak dostane Falcon Dance. Kapitán, ten už má dost toho teda. To bude asi problém něco najít, nebude, headshot nemá. Ike, máš Gun Frenzy, máš Quadrostrike, nemáš, dostaneš Quadrostrike. Adrian dostane další taky Quadrostrike. Gun Frenzy dostane Clement, Adrian, ale my máme 2 Adriany, jsem si to nevšiml, dostane Gun Frenzy, Reinaldo dostane Dash Attack, Cory dostane Gun Frenzy, Junas, kde seš tady? Dostaneš 20 strike. Riley, tobě dáme nějaký tonsty v obič, ale dostaneš Doktor Auru třeba. Dostaneš to jsou samý Combat Evasion, máš, nemáš. Dostaneš Counter Attack, máš, nemáš. Dostaneš VM Lotruko Counter Attack, Combat Focus, Very Basic. Leopold nemá vůbec nic, ty bláho. Leopold nemá, takže Counter Attack dostane Dash Attack, dostane Ace, dostane Very Basic, dostane Combat Evasion a to bude asi všechno. Guile, Counter Attack, Combat Focus, Counter Attack, Combat Focus pro Ala, Kale, ten taky nemá vůbec nic, Counter Attack, hele, Sniper Shot třeba dostane a Perry Basic, dobře. A jsme připravení, jsme všichni ready, World Map, pojďme na tady ještě jednu loď, předposlední a jupičkej. Kapitán zůstal. No tak jo. Tak se tam dostaneme někdy příště. Hele. Tak já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. A my se uvidíme někdy příště. Tak čau.